chceš žít nebo mám já? Hraj dál, hraj dál. Děkuji. Já se dneska nasral dost. Co je nejvýznamnější událost, co se ti stále za poslední týden? Nejeblo mě? Tak jako víš co? I status quo je občas docela dobrý. Je to postup. Výhra. Já to beru jako výhru. Jako úplně nejlepší věc, jo, co se jako teďko týden. Nebo to myslíš jako celkově? Prostě řekni mi něco zajímavého. Přestaň daťák a řekni mi něco zajímavého o tvým posledním týdnu. Proč musíš být takový puntička? No tak chci, aby ta odpověď za něco stála, že jo? Tak povídej. No. Ty si poradíš. No, jako já bych si rád poradil, ale nevím. No, vyřešil jsem spoustu technických problémů. No, spousta technických problémů se objevila, ale vyřešil jsem spoustu z nich. Ten ta odpověď za něco stála. No, tak děkuju. Víš co, trhni si. Chceš slyšet můj nejvýznamnější událost? Ne. Měl jsem kebab a pak jsem se zesral jak Koroplev. Kvalita opravdu vyšponovaná až někde. A jasný člověče, od toho jsme tady, ne? Aby jsme poskytli ty nejžavější gameplay na české scéně, no ne? Já se nepřestanu nikdy divit tomu smyslu pro v uvozovkách zábavu. Já jsem vždycky byl takový ten chlápek, co se dokázal žít do těch videoher, víš. Fakt? Mhm. Docela by tě to překoplo, víš, kdybych ti to řekl. Když já nevím, to je hru od hry. Mě tak strašně nasralo, jak to metr hodiny na ten Epic, že to mám celý nějakou. Ale ne, vůbec ne. Ale víš co, oni to znovu neudělají. Ano, nový. No, já jsem slyšel, že ono důvod, proč tolik vývojářů to přijímá je, že Epic jim víceméně slíbil, že za ně koupí kopie. Že vývojáři si řeknou, no že vývojáři, hele daťák, nech mě mluvit, prosím tě jo. Že daťák, ten to zatím nedělá. Daťák. Ale že Epic přijde s tím, že jim nabídne na to hodina Epic Store. S nějakou sumou napřed asi, že jo, to je logický, oni mají ty Fortnite prachy! A zároveň jim řeknou, jo, že vývojáři třeba čekají, já nevím, 200 000 kopií. No a když ta hra prodá 40 000 kopií, tak Epic udělá to, že koupí zbylých 160 000. Takže víceméně není žádný, neexistuje způsob, jak ta hra na Epicu může neuspět. Protože i když ji tam nekoupí žádný lidský člověk, tak Karel Epic koupí všechny kopie na to, aby ta hra měla profit, aby ta hra byla výnosná. To těch Fortnite peněz musí být hodně. To je neuvěřitelný. Máš tam... To je neuvěřitelný svinstvo, co? To je ale šílená podpásovka, tohle. To je neuvěřitelný svinstvo. To jsem nevěděl. No jasně, ale tak teďka zase, přesně co jsem říkal. Jak můžeš věřit kokotům na Epiku? A za to se nebudu omlouvat, na Epiku jsou prostě kokoti. Nemyslím uživatele, myslím ty majitele tohodle. Klidně hraj dál, mě to nezajímá. Ne, jak potom někdo může vzít vážně, když ti potáme debilní Karel Epic řekne, že no me... Víte co, ono to je lepší, že jo, ten Discordusek. Ono to je takhle lepší. Poslední, co jsem slyšel, je, že Karel Epic něco řekne. No když Karel Epic poví, že se na Epicu prodalo 2,5x víc kopií Exodu než Last Lightu, tak to jsou sračky. Ale to je hrozný svinstvo, co, když ta hra nemusí prodat ani jednu kopii a je úspěšná. Ale víš, co je hezký? V diskuzích ti potom každý řekne, ne, to vůbec není pravda, mně se Fortnite líbí, takže nemůže být pravda, že tohleto se děje. Pozor, není problém, když se děje tohleto. Problém je, když se začne dít tamhleto. Teď jak zasmíj se. Jsi určitě nesmál, protože mě úsek Discord a ty jsi to neslyšel, já to chápu. Jo. To jsem netušil, no, že si mají přímo takhle dohodnutý. To je hele svinstvo, viď? Prodeje, to je čurákovina. A pak jako každá hra nemá jít na zatracený Epic, ty parchanté! To je fakt, no. Zlej čoko! Ale víš co, mě by tohle jako autora prostě té hry spíš nasralo, než nějak potěšilo.
To je jako je to taková děsivá myšlenka, no, že tvoji hru si koupí 35 lidí a 170 tisíc lidí je Karel Epic, který koupil zbylý kopie. Ty vole. To jako je docela potom zajímavý, jo, já nejsem takový ten člověk, co říká, že by všichni měli jít ke gilotíně. Takový ten antikapitalista, ale... Ježiši, co to je za zvuky? Ale je to podle mě potom docela k zamyšlení, když udělá... Ne... Když uděláš hru, no chlape, do který vliješ léta a tisíce hodin lidský práce, no, tak jenom aby jí koupila celou korporace a hráči téměř vůbec. Jako mě by tohle to spíš nasralo, než nějak motivovalo. Víš co, ten komunismus byla správná volba. A zase ta politika. No dovol. Ale chceš to vyčistit? Nemáme moc. Za dva, máme 106. Ale jako, tak půlku, dej tam 10. No, stačí. To jsem netušil, no takhle o těch prodejích, ale jako nepřekvapuje mě to zase. Jako myslím, že to mnohý vysvětluje. Jenže víš co, tak dobře, když to len to vím, tak pak aspoň... Pak aspoň co? Я его понимаю, но все равно že to prodalo tolik a tolik kopií. Jo, to už opravdu je sraní si do huby. Někdo to má rád, člověče, to je jako proti guláši žádný destilát. Fajn, dobře, tak já se k těm zajímavým lidem nepřiřazuju. Nekingshamuj, OK? Co? Co nemám? Tomu se říká king shaming. Shamuješ něčí kinky. Že hanobím krále, jo. Jasný, přesně to to znamená. No to bych, tady bych teda spát nechtěl. Tak zpěv venku. Tak jako ono to vyjde na stejno, nemyslíš? My tuhletu hru nedokončíme, my nedokončíme ani tuhletu lokaci. Teď pokračujeme, teďka se s náma bavil Karel Duke. No to jo, ale jako ty technické potíže jsou... Já nevím, jak jich mluvíš. Já tě je připomenu, uvidíš. To je pěkný tohle. Víš, co mě to připomíná Far Cry 2? Jo, jo. Ale mrzí mě, že si nemůžeš zvolit čas přímo, kdy chceš. Když tady by to asi bylo jedno. 19.57, protože to Karel Bandy tady zrovna močit ven. Těch Karlů musí být. Víš, co by bylo zajímavý? Kdyby Epic jako do ničeho takhle ty studia nenutil, no. A máš pravdu. Nenutil, no jasně. Ale kdyby se jako každá hra musela jmenovat třeba Epic. Víš co, nenutí. Epic Metro nenutí. Exodus. Nebo Epic Metro, Epic Exodus. Epic. By to bylo blbý... No, bylo by to blbý v těch delších názvech, že jo. I have no mouth and I must scream, tak za každým slovem epic. I have no epic mouth! Tyjo, já ti nevím, možná epic. Vzít to tam vedně by bylo snažší, čeče. Vůbec tam nechoď. Proč jsi tam šel nechci. No protože mě řekl, že tam nebudou banditi. Ty jsi to měl vzít dole tou cestičkou. To když to vezmu sem? Tak tu hru nedohrajeme už vůbec. Počkej, nejdeš naopak, nebo kam jdeš teďka? Tam je otazník! Oni se objevili nový! Ježíš, nechoď tam, tam zase budou banditi. Hele, vole, Kláro! Hele, vole, kde mám tašku? Vole, hele, já furt něco zapomínám, já hlava děravá, vole. Doprava, doprava, tam vysel démon. Hele, tam je démon. Taky netopír. Jako já mám netopíry rád, jo. Já ne. Ale to co je krysa? Moc, to je příliš. Ale je to rostomilá lítací krysa. Není. Když to kousne a chytíš, já nevím, ten rasismus nebo něco takového. To dělají Ostraváci a nikdo si nestěžuje. Já jsem v Ostravě, byl je moc pěkná, děkuju, omlouvám se. Byl jsem v té industriální části, byla to krásná část historie, zasak jsem se tam ve vejtahu. Nabídli nám tam kafíčko nahoře. Tak proto. Oni normálně v Ostravě. Nahoře, no. V té industriální, tam je ta industriální část, že jo, ty Vlkovice, ty Vlčice, nebo jak se to jmenuje. Oni normálně nahoře, tam dělají jako ty. Oni tě tam jako provedou.
A normálně si nahoře, v té industriální věži můžeš dát kafíčko. Z automatu. Ne, normálně tam je kavárna. Jo. No. Tak na to, že kafe nepiju, tak pro mě to opravdu jako... Ježíš, tak by si zdal čajíček, no. Ty ho chceš? Abych mu tak vlepil tu plechovku do držky. A žer. Před jednou minutou. Ale tak aspoň reagujou. Jako samotného mě to... Samotného mě to překvapilo. Ale musím říct, že zatím si ty otevřený lokace docela užívám. Když lokace takhle narazíš na nějaký bullshit uprostřed něčeho a můžeš to prozkoumat volně. Ale jo. Pak to prozkoumáš na 10 fps a o to atmosféričtější to je. Hele, já mám rád otevřený lokace, ale zatím mi teda tohle nepřijde moc jako metro. Já vím, že spousta lidí nemusí souhlasit, ale... Je to podle toho, že jsme zatím nebyli v metru? No, na začátku jsme byli v nějakém tunelu. No to se ti povedlo. Nic jsem ho sejmul. Ale to jo, tak ale zase vyburcuješ celý domek. Tak jako... No, já nevím, jestli jsi všiml, ale oni už dělali takový to... Oni už jako křičeli. Jo. Tak ono, když po někom rucáš plechovku, on potom začne křičet, že nějaký debil po něm rucá plechovku, tak většinou ostatní zpozorněj. A když ten debil nekřičel, nestih. Daťák. Fajně. Jasně, takže ty, když řekneš au, tak okamžitě se všichni v okolí se běhnou s pistolema v rukách? Daťák, máš zaplínat sluchátko dneska, já vím, že ty léta už tě docela dostíhaj. Přečti mě to. Já mám zaseklej obraz. Tombert je strašnej dement. Ty jo, normálně jako mě věděli. No tak. Aj. Já jsem tam slyšel psa. Ježíš, tam je těch chlápků. Já tam ani tam nechci. Tam běhá nějaký chlápek. To bylo jako kdybych přiložil ucho k ďáblově troubě. K ďáblově řitnímu otvoru. To se seká. Seká, no. A to je tím parsekem. Tomu otvoru to se takhle... říká epic otvor. Já co jsem zkoušel 5 minut úvodních, tak se to takhle nesekalo normálně. Ne, to je tím, že ta hra je hustá. Jo. Až tak, že se vůbec nehejbe. Tak teďka už to je jistý, daťák. Ještě proběhne ohněm. Občas prostě musíš ohněm projít, občas se prostě musíš podívat ohni do držky. Hele, věděl jsi, že Ivan je slovanská verze jména John? Ne. Tak už to víš, docela mě to zaskočilo popravdě. Nevychází John náhodou s Jana? No i když vlastně jo, no. Já to brám jako z Honzy, no. Ivan, Ian. Já no. Jsem koukal nedávno právě, během mých bezesných nocí. Je tam pes. Na nějaký list men, co právě vychází z Johna, víš? Jo, ježmre, tě to useklo, já jsem si jenom Limen. Přezdívá na nějaký Limen. Tak si říkám, co? Nějaký novej Spider-Man nebo něco takovýho? Já ti nevím, já se pořád nedokážu dostat do těch superhrdinských filmů. Já taky ne, no. Mě to ale vůbec mě to netankuje, já tak strašně chci, aby mě to tankovalo, ale já nemůžu. Mě to tak strašně nudí a to je nejhorší, když chceš, aby tě to bavilo, ale prostě to je, nejseš na to stavěnej. Prostě, že jo, takový ty reakce, ty nový Avengers jsou výborný, no tak já vidím chlápky v barevných pyžamech. Já to neberu nijak špatně, mně se třeba líbil strašně jako děcko animovaný Spider-Man, tím to končilo. Sorry. Vůbec se mi nelíbil hranej Spider-Man a pak se to táhlo už furt, no. Nech ho! Tak ne, no. Ale na mě budou připomínky, že jsem sejmul tamhle kultistu. Ano! No. Ty zabil psa. Nechoď Kukaj, mi na ale oči. Co dělá? Nechoď mi na oči. Nemáš ten ukrajinský válčík tady normálně postihl úplně všechny. Jako když někdo míří tím laserem přímo do očí, tak to je docela děsivá podívaná. To jako musím říct. Víš, co mě trošku mrzí? Že ty tam míříš laserem ani do tečky. Víš, proč se to možná tak sere dneska? No jasně, protože ta hra běží na plný framerate a není locknutá na 60.
A to by vadilo tomu? Jo, protože pak výkon jde do nahrávání. A nejde tolik do hry, víš? Jako aby to stíhalo nahrávat těch 60 a víc? No. Já nevím, já se v tom nevyznám. Počkej. Jede to šíleně. No, protože hra, místo toho, aby pumpovala jasně, 60 do hry, kterých bohatě stačí, tak tam pumpuje třeba 90, nebo snaží se aspoň. Myslíš, že 10 FPS, co úplně v pohodě stačí, a je to filmický efekt? Nevím, o čem mluvíš. Teď. Jo. Dobrý? No, zdá se, že jo. Tak snad by to mělo být něco lepší, no. To je úžasný, když po 3 hodinách hraní mě to konečně dojde. To je svině! Tohle taky došlo. Chceš hrát? Já zkusím ty bandity. Tak jo. Ale zkusím to pomím. Tak jen do toho, hele, jen si posluš. To, pokud to dopadne tím, že neumřeš, hele, tak ať budeš dělat cokoliv jiného, tak to bude úspěch. To nemůžu zaručit. Jenom počkej, já se chci podívat, dá se přepínat to skrčení? Ne. Skrčení, přepnout skrčení. Dá. My ho máme na kontrolu. Na kontrolu, no. To nevadí, dej, ok. To je taky, že byla definovaná. A což moc daleko od mikráku, už tam už nic nemusíš dávat. Nejsem daleko, jsem u něj. Já nemůžu věřit, že ty jsi takový strašný troglol, že máš rád přepínání skrčení. Tak jako pro mě, ale když budu tady dělat tajnou špionáž, tak jako... Zaťák, ty jsi takový ten typ člověka, co mění zbraně kolečkem na myši. Ano, a nestydím se za to. Víš co, trhni si. Ty máš taky rád divný věci. A to není ono. To mám, ale všechno má svoje hranice. Ober ho! Počkej. Neumíš ani krást, co si říkáš Čech. A navíc Bražák. To já jsem to nechtěl doksnout, ale pak jsem si uvědomil, že jsme se o tom, že se z Prahy bavili už asi 20krát. 20krát jenom za dnešní den. Když Praha je jako takový malý stát, no, tak tam tě nikdo nenajde. Jaká je tvoje adresa? Kuvajská 28. Já jenom abych lidem řekl, kde tě nemají hledat, víš? Dávej bacha, máš vedle sebe schody nalevo, po kterých vyběh po mě ten čokl. Ty mě vůbec nezajímaj. No, mě to je jasný. Já o tobě už věděli. Je tam chlápek. Není to náhodě. Lampa. Ale nemyslím tamhle, derpa. Jak to je olejová lampička. Ale nemyslím tady lampu, já myslím tamhle. Ne, to je namalovaná lepka na zdi. Ach jo, počkej chvilku. Já čekám celý svůj život, ale nevím pořádně na co. Já ho tam vidím. Nesekej se, teďka ne. To se sekuj u mě, to nebylo u tebe. Jak to no, jsou nějaký je. Prkna. No a kde je tohle asi? No to je chlápek. No, prdele. Tamhle dole je taky. No, kdo by to byl čekal, co, že tam je víc chlápek. Ale prosím tě. Já se snažím být vždycky vtipný, ale je to takový jako, taková ta snaha, jakože ty vole, prostě musím si akorát do někoho Ano. Nejlíp, pokud ten někdo ještě leží na zemi. To je to nejlepší kopání pak. Bezva. No pojď sem. Slyšíš hezky po staru s křížkem a modlitbou. Jak tam blízně nátej pastor. Ale já nevím, jestli přes tu látku něco trefíš. Už ti dávno prošel kolem, ty ani nevíš kráb je. Zkus hrát s tímhle těma možnostma. Je. Tak pojď ty, ovláde. Aha. Píš blíž? Blíž? No, nefunguje Ečko. Protože tam nemáš ikonku, musíš blíž? Vždyť jsem o něj kurva. Proč Ečko? Ne, tak mu jednu vlep prostě, ne? Reálně ne. Já tě jak čtvrtý tlačítko na myši, nebo tak.
Tam musíš mít tu kontextovou akci, ty ňomo. Já bych jí měl, kdyby se tam zobrazila. Ty jsi byl moc daleko. Ober ho! Střelil, tam ho nikdo nenajde! Odkrádluj ho! Štutlamo. Vidíš, kolik tam je světla? Štutlamo. To je světla jako z tisíce sluncí! Štutlamo. On má duplet! Štutlamo. Jsi tak strašně mrtvej. Nechceš jít nahoru? Nechci. Tam to je lepšejší. Drž tu tlamu. Tak ty se tady vystavuješ nebezpečí. No. Ticho. Jde za barelem, neviditelný. Ten má tu neviditelnost. Pamatuj, že tenhle revolver musíš kokovat, jo, po každém tom výstřelu. By se to vždycky nezaseklo. Ne, to ono, ne, to funguje skvěle. Kde je chlapík? Tady je chlapík. Tam je chlapík. Já tak kurevsky proseru, já to vím, ale... Hele, daťák, je to jako adventura. Stačí jim kliknout na hlavu. Jo. Tam je sloup, jestli si znašim. Pustý. Potřebuju sloup. Oberu je potom. Okej. Okay. Jo, oni odsaď vy... Bacha, tam je čokl, on budeš čekat. Počkej. Tak tak nech toho Azora, vole. Teď se vůbec... Ty mu tam saháš, abys mu tam zasnul svíčku, jak seš normální. Kdybys na chvilku držel tu tlamu. Kdybys na chvilku byl normální. Už jsou dva, hoď po nich plechovku. Mlkni. Já vím, jak fungovala ta tvoje plechovka. Tak molotov. Jako řeknu ti na rovinu, že... A, počkej tam. Touhle bouchačkou oba dva rychle nepostřílíš. Já nepotřebuju postřílit. Ale potřebuješ je postřílet nějak, daťák. Bude postřílet. Ježiš, tam jsou další prokletý rajčata. Můžeš už někoho zastřelit, já toužím po krvi. Drž tu hubu. Tak kde je? Hele, tím, že budeš čumět do sloupu, si moc nepomůžeš. Neuvidí mě a dokud mě neuvidí, tak já jsem... No, v prdeli seš možná tak. Tyhle ty prodlevy, kdy nic nedělám, tak... Chtěl, ale že nemůžu, podotýkám. Jo no, možná kdybys tam nestahoval torrenty. Zmlkni. Tam torrentíš ulici. Jistě. Epizody 3000 až 3800. Napravo, napravo. Já vím. Myslím, že bys se měl připravit někoho střelit do hlavy, daťák. Dělat. Jsi to chtěl, to je ono. Nalevo. Nahoře. Jsem nechtěl tohleto, ale. Ježiš, udělej to. Jaký děláš, jak prostě někoho chladnokrevně zavraždíš, no. Ještě nalevo máš chlápka. Já jsem tam viděl nějaký divný světlo. To je ten nejhorší hlídací pes na světě. Je nalevo nahoře. Já nemůžu nic dělat. Já vím, ta paralýza je složitá takhle v boji, ona to je vypjatá situace. Máš mentální paralýzu. Proč jsi ho odkrágloval? Protože nechci. Proč ne? A proč jo? Protože můžeš. Protože drž hubu. Dělej něco. Zmakni. On si tě všimne a skončí to v slzách. Nevšimne. Proč ho neodkrágluješ, když máš situaci pod kontrolou, vždyť je poslední. Já jsem si jistý, že hned jak se otočí, tak neuvidí, jak tam ze tmy svítí laserový zaměřovač. Ale... Jseš tam zářivější než vánoční stromeček, ale jsem si jistý, že tamhle Ivan si ničeho nevšimne. Naťák, ty mě sereš.
Já vím, že to děláš na schvál, já vím, že to neděláš kvůli tomu, že bys tak chtěl hrát. Chci. Ale škodíš tomu akorát, škodíš tím akorát sám sobě. Tak pojď. Chci dát těžkou vesky. Vem si prosím tě do ruky tu brokovnici, kdyby něco. Ne. Ne, jak myslíš? Na to nemáš čas. Ty von. Za A to nemám rád a za B kecáš. No ale furt ale nevíš, jestli byl poslední. No nebyl, jinak by se mi tam kurva už ani mluvit neumím, objevil načí. No možná to je kvůli tomu, že tam je ten čokl ještě, víš? Ale na čokla já kašlu. Ale, čokle úplně. Ale on nekašle na tebe. Ale čokl je v pohodě. To nemůžeš vědět. A víš co, zmlkni, jaký je útok na blízko. Podívej se, jaký byl na tý židli. Běž trošku jít doleva. No. A tak každý to má, pospím. Já vím no. Někdy bys neměl člověku kecat do toho, jak sedí. Nebo jak stojí. To je jako ten posvátný rituál, no. Jaký útok na blízko? Nějaký tlačítko na myši. Čtvrtý nebo pátý. Jedno z nich je tichý útok na blízko, druhý hodí granát. Hodně štěstí. Zbraně. Ruce jsou zbraně, to nevíš. Útok zblízka myš 3. No, co je myš 3? No, je to jedno z postraních. Co je myš 4? Ať teda vím. Zapalovač. No, super. Tak. Takže buď to o sobě tiše nedáš vědět tím, že někoho flákneš, nebo prostě ve tmě rozsvítíš světlo, který přímo dá nepřátelům vědět o tvý lokaci. Tam jsou houby. Odsekni se. Tam jsou houby. Nesem teďka s houbama. Tam jsou houby! Ty vole. Děkuju. Houby si sebrát. Já tě aktivně moc neštvě, já tu trpělivost mám taky jenom jednu. A ty nechám. Spokojenej? Ne, já nikdy. Já z těch tvých keců jsem tady úplně vorosený. Ty kořeny si neuříznul dost nízko. Houby! Drž tu tlamu. Ty kořeny si neuříznul dost nízko. Ty. Že tam nikdo není, co blbneš. Není? Y nemáš zapalovač, teda dalekohled. Není tam, jo, nikdo? Y prvná, nemáš dalekohled. Mě to nezajímá, co tam mám. No Y, nebo já zmáčnu Z, což je vybombardování ta celýho. No, nikdo tam není. Ne, tam jsou figuríny. Jo, jo. Jí vole. No, nezapomeň jít ještě blíž do toho světla. Víš ty co? Tak to udělám. Tak. To je pejsek někoho. Já se poseru. Ne. Já se poseru. On si prostě musí zahrávat s tím vůněm. Já tohle to nehraju, to se nedá. On si prostě bude zahrávat s tím vůněm. Teď jsem ale vážně nasranej, zmlkni. Ten molotov nehodí. Zmlkni. Tak sleduj, daťák. Pamatuji si, kolik jich bylo? OK, hop! Prdele, to se seká. Víš co, začínám tě pomalu chápat. Já se omlouvám, já to nemůžu. To je v pohodě, neboj. A tak neděle, jak kdyby tě někdo nasral do cereálí, to mám v plánu až na neděli.
jak to jde. Ok, takhle musíš, jako správný Čech, hnedka jak to jde, kamaráde. Hop. To bude dobrý, neboj. Víš, no, to je tvoje pasivní schopnost, no. To je houbičky. To je přesně ono. Hol, co občas aktivuje v tu nejvolnější chvíli. Občas prostě nemůžeš přírodě poručit. Občas to tak prostě je, daťák. On nejspíš stejně odešel pryč. Odešel. Tak jak se máme, vážení, už to nejsou dva idioti hrajou metro, už jenom jeden idiot hraje metro. Já jsem neodešel. Doufám, kam? Že jste si užili, normálně slyším tady nějakou ozvěnu. V dáli. Doufám, že jste si užili daťákovu přílož k téhle sérii. Vyskytly se nějaký podmínky a on musel odejít. No prdele! Tak co to je tohle? Víš co, já jdu. Tohle nemám zapotřebí. No, kdyby se to tak nesekalo. Co je tohle sakra za barák? Vlastně mě všichni na záda. Já vím, že všichni mi říkali, že mám zubnout, ale sakra. Nikdy jsem nečekal, že to bude takhle naléhavý. Tak tolik k našemu pokusu. Ono se to fakt dále seká. Ale já vůbec nevím, proč daťák. Já taky ale nevím. Víš co, ty máš skvělej net, já mám skvělej net, máme daťače do prdele. Takhle to ale nestuterovalo minulé. A mně je jedno, jak to běží nám, a hlavně diváci zase budou nasraný. To budou, tak ale co, jako, co máme dělat? Víš co, aspoň netrpíme sami. Pokud někdo bude fakt naštvaný, tak nám jako poraďte něco, my fakt nevíme. Přesně. Je to vaše chyba, vy to vyřešte. Myslím to tak, že něco s tím udělejte. No, ale co jako? Hele, Daťák, jak nepřemýšlel jsi někdy o tom, že půjdeš do PR? Zmlkni. Co to sakra je? To byl vrak auta. Ne, ale co je na něm? Jo, to je ten malej prevít. Je to malej prevít, no. To, co nás pokousalo předtím. Jako je malej, ale prevít, nesekej se! Ale ja, a je, prevít je. To je velký. A je. To se mi nelíbí. Nepojdej, ale. Ty vole, Jarmilo! Zase jsem nechal doma ty klíčky. Slyšela jsi, ty vole, Jarča rodí. Já si to valím do toho špitálu, vole. Co takový, ty vole, Marie, zdrhám si ze špitála, mě si jich narodilo 25. Co to všechno kreténi? Všichni se jmenujou Ivan. Ty vole, to se nedá. Ježiš, on vběhne do té anomálie. Já brzo vběhnu do té anomálie. Ten sprintuje ty jako já, když se normálně jako pomalu. Jako já po tým kebabu. No, to myslím, že to si utíkal rychle. Když je to pak dostihlo. Tak já jsem tady měl pitlík od svačiny. Ježiš. Oh, kam jsme to prdele, kam jsme to rozpili, daťák. Tam nechci. Se zeptám jako upřímně. Na tohle se někdo může potom být. Jasný. Nic se kurva tady nemluví v ničem jiným než ohonek, ostračka, blbě to jde. Ale víš co, ber to tak, aspoň si dobře vystřílel ten barák a máme z něho ten cenej loot. Musím říct, že jsem tě podcenil, ale že ta plížící akce se nakonec povedla. Teď nevím, jestli to myslíš ironicky nebo ne. Já? Já? Sarkazmus? Ne. Hele, a jsme doma. Všude dobře doma nejlíp, no ne? Všude dobře, všude v prdel. Čím jsou ty deníky? To upíří deníky. Já mám jako úkol procvičovat abecedu.
počkej. A, F, FN. Děčený FN. Trojtý BŽ. Oni píšou ALT, ale já myslím, že lžou. No já jsem totiž zjistil, že... Je to Cčko. Ale nějaký klávesy jsou hardcode. To mě nepřekopuje. Všude samé motory. Přestože v okamžicích, kdy měl hlavu čistou, po většinu času mlčel. Ve chvíli, kdy jej zmocňovala horečka, blábolil a svými řečmi nás děsil, Holomek jeden. Ne, to jak ty? Cizinec jihu jako nehovořil příliš souvislé, ale svýma slovama popisoval jakože obraz pekla na zemi. Vařící moře, ropa tryskající ze země a plameny pohlcující lidi i zvířata. Připomínalo mi to tu Ostravu. Prohrané bitvy a lidé podrobení beztvarou hrozbou, o níž hovořil pouze jako o hordě. A motory, všude samé motory. A také nemotoři, vydaťák. Tento muž trpěl za svého života pod jem bežbozných venálezů a elektřiny daleko více, než jsme si uměli voli představit. Toto utrpení jej dost možná zbavilo viny ze všechny jeho hříchy, ale i tak jsme po jeho smrti provedli rituál, jako by to byl jeden z našich věřících. Carská ryba pak jeho duši přinesla přímo do království našeho pána, vole. Já ti nevím, ty kulty. Ale kdyby to aspoň dával ten text smysl, no i když kult taky nedává smysl. To je ono, no, já myslím, že jsi na to právě kápnul, čeče. Postel. Tady máme světla na rozdávání. Budí světlo, řekl Tomínka, chytlo mu to tady. No, právě no. A tak je to železný, no nemuselo. Jan železný. Ježiši. Tebe musí někdo platit za ty reference. Daťák. Buben, z pračky. Daťák, my si v tom válíme. Jak si tohle? Tak si tam dej. No, však jsem to tam jedno. Dal. Já už to nehraju. Proč? Děláš jako bys měl nějakou negativistickou zkušenost. Ne, to je jenom z přesvědčení, co je tam. Ale můžeme vykraftovat munici. Já bych vykraftoval spíš lékárni. Tady jsou ty gule. 10, dobře, počkej. To by mohlo stačit, no ne? Mozartový gule. Úhloměr tady. A co? Ty jo. Ale líbí se mi, jak je to naplněný modelem. Ty gule tam vypadají hezky. Což asi šlo formulovat i líp, no ale dejme tomu. Já myslím, že každý chlapík, jako kolikrát řekne tyhle ty gule. Ty gule tam vypadají hezky, no. Když teda není jako obohacenej tvejma možnostma a vidí si to. Hele, já z tý brokovince sunám tu optiku, jo. Je to úplně jedno, co z toho sundáš. Sundej z toho klidně celý, ty hlavně z toho sundej. Mně to je jedno. Tam jako, nechám jenom optiku. Když se mi to každou půl minutu sekne trvale. Ale mě dneska baky. Ale já zase vím, že prostě lidi, kteří, a ne, není to blbýma počítačema. Že lidi prostě v singlu, já jsem to taky zkoušel chvilku v singlu a funguje to úplně v pohodě. To je prostě parsek, no. Jo, ale máš nějaký důkaz? Ty může říct kdokoliv. To si může z prstu vycucat kdokoliv, daťák. Co by mě zajímalo? Co pak by tě zajímalo? Jak jsem, tyve... Co pak by tě zajímalo? Pověz mě to. Já jsem většinou člověk, co se snad prostě... Jsi člověk, který ho usekává Discord, možná tak. A to kašlu. Já myslím, že tohle je dobrý bod, kde to típnout, ale nejdřív mě řekni, co jsi za člověka. Že se nebavím s lidma, kteří jsou evidentně prostě kousaví. Tohle. Ale že jsem si dokázal bavit s tebou, to... Tak tím pádem já vůbec nechápu, jak dokážeš strpět sám sebe. Já jsem v pohodě. Ježíš, on to furt musí ládovat. To se dá. Cože, že to teďka uloží znovu. Jo. Neuloží, protože já dám Alt F4. Ulož se tady, ty prevíte. Když se to zapneme, tam nula nábojů. Teď, hele, dole na ploše bude to logo toho ukládání, teď. Ne, víš co, když chceš vypnout Windows, tak tam bude vypnout a uložit Metro Exodus. Jak tam občas jo. Bývá aktualizovat a vypnout.
Jo, tak uložit. Tak.